Dobrý večer, vážení diváci televize Barando. Vítejte v aréně. A jak jsem říkal minule, ta aréna je teď jednočlená. Ono je to lepší. Se svými hosty můžeme být otevřenější a nehrajeme si na korektnost. Aspoň takhle jsem to nějak vymyslel. A já doufám, že i dnes to takhle bude fungovat. Já vám představím dnešního hosta Petra Pecková. Dobrý večer. Dobrý večer. Čelná představitelka starostu a nezávislých starostka Středočeských Mnichovic a taková, jako jak se to říci, designovaná hejtmanka z kraje. Hejtmanka na čekačce, bych řekla. <laughs> hejtmanka na čekačce. A já jsem moc rád, že jste přijala pozvání, děkuji za to. Já děkuji za pozvání. Paní Pecková, pojďme k tomu. Pro mě jste taková zářící supernova teďkon. A tím supernova nena, ne, nenarážím na to, že jste kdysi pracovala jako novinářka, dokonce v televizi Nova. Ale jste žena. Uh, ve vysoké politice zaujala jste mimořádně svými schůzkami s Andrejem Babišem a vaším nekompromisním postojem a, a, a schopností říct si, co si myslíte, aniž byste se bála, což u vztahu nebo diskuzích s panem premiérem nebývá tak časté. Cítíte se jako vycházející hvězda? Ne, já s, myslím, že v okamžiku, kdy jsem pracovala tehdy na konkurenční televizi a, a byla jsem v pořadu, který večer sledovalo třeba 1,5 milionu lidí, tak uh, tehdy jsme byli hvězdy. Po, poznávali nás lidé na ulici, zastavovali nás. Já jsem dělala občanské judo. Já jsem dělala občanské judo a nechodili jsme v Pride Time, š, šli jsme opravdu až po něm. A, a když sledovanost klesla pod milion, tak jsme byli velmi z toho jako smutní. Mm. Já jsem <laughs> naznačil ten Andrej Babiš. Jo. On uh, vás nepřímo zmínil ve svém pro mě skoro legendárním projevu v sobotu odpoledne, který mě teda připomínal unaveného, zmateného muže, který tak jako z povinnosti řekl, že děkuje voličům a pak se tam pustil do novinářů, že ten na něj byl ošklivý, ten na něj byl ošklivý a Středčeský kraj, že projeli, že projeli hnutí, ano, Středčeský kraj proto, protože to byly aférky paní ex-hejtmanky, nebo stále ještě hejtmanky Jermanové. Je to tak, že vy jste vyhrála proto, že paní Jermanová to zvorala, anebo je to proto, že lidi už toho měli dost? Tak já si myslím, že to byla kombinace obojího a myslím si, že to, jak působila v pozici hejtmanky středu Českého kraje, nebylo prostě z její, z její, strany jako šťastné působení. A nekomunikovala, byla opravdu asi místy arrogantní, měla papalářské chování, alespoň uh, lidé to tak vnímali. Uh, proč jezdit dvěmi auty, když můžu mít jedno, proč uh, a, to u vás, a to u vás jako nehrozí? A Já si myslím, že jsem nějakým svým založením úplně jiný člověk. Víte, já jsem a teď proboha, je to arena a je to úplně rovnocený a volný pořad. To je prostě naše debata. Já vám to mám jenom jeden zadek a ten jeden zadek je prostě na jednu sedačku v autě a nepotřebuju dvě auta. Tak buďme úplně otevření. A ty starostové strana, nebo hutí, za kterou jste kandidovala, tak tady mám výsledky těch voleb, měli jste dva. 24 mandátů, teď máte 40, což může hmm. vypadat, že to není tak velký rozdíl, ale no. je to velký rozdíl, protože z mého pohledu starostové a piráti jsou jednoznačnými faktickými vítězi voleb. Já si myslím, že je to proto, že uh, ti starostové uh, a ty krajské volby jsou pořád ještě komunální politika, ale sponě to blíž těm obcím než uh, té celostátní politice. A já si myslím, že lidé daleko víc vnímají uh, ty starosty právě ještě z té komunální úrovně, znají ty jednotlivé lidi na těch kandidátkách a mají s nimi zkušenost v řízení těch obcí. A ty lidi na těch kandidátkách nejsou jenom starostové těch svých obcí, ale oni mají opravdu jako nadobecní a spíš regionální působnost. Většině. Já vím, já vím, ale... Ale já se snažím vést to k tomu, jestli úspěch starostů a pirátů v těch krajských volbách. Nebyl také určité vysvědčení vládě za to, co dělala, nebo spíš nedělala, jestli to sebevědomí, které teď nabírají piráti i, i starostové, je oprávněné s výhledem do těch voleb, které se budou konat příští rok. Já si myslím, že oprávněné je a že to sebevědomí tam být může, ale bude teprve naplněno tehdy, až lidé uvidí, že teď na té úrovni krajské jsme schopni spolu nějakým způsobem komunikovat a fungovat, že náš jediný program není prostě antibabiš, ale že jsme schopní opravdu něco tvořit, něco tak konstruktivního. Já, tak možná to pak za rok v těch volbách jako pozitivně ocení. Já teda přiznám, když jsem, já teda pana Rakušana nevím, ne, neznám, jo, hmm. ale když se na něj dívám v televizi jako šefa vašeho hnutí, tak je mladý, energický, velmi dobře mluví, mluví srozumitelně. To je takové jako zjevení, když to pak srovnám s tedy s některými staršími politiky, aniž bych chtěl naznačovat ten zmatený projev pana premiéra, tak to vypadá jako úplně jiný svět a zdá se, že ten jiný svět začíná vítězit. No kežby, to by bylo přece skvělé, kdyby konečně jako vítězil zdravý rozum a to, že lidé a mluví, že politici mluví tak, aby to bylo lidem srozumitelné a, a aby to nebyly jenom jako prázdné fráze. Tak musíme respektovat výsledky voleb. V televizi platí to, že samozřejmě nemůžete se bavit jenom s tím, koho máte rád, protože to by jak si pak nebylo co vysílat. Musíte se bavit se všemi. Ale ten signál podle mého názoru pozitivní určitě je. Budete kandidovat dál? Jestli budu kandidovat, ale už se mě to znamená, na to... Kde máte... ano, už se mě ptalo na to mnoho a mnoho novinářů. Tak teď zatím bych to viděla tak, že rozhodně pokud budu kandidovat, tak budu kandidovat jako jenom jako podpora na nějakých zadních pozicích případně, ale rozhodně ne do nějaké vyšší funkce a ostatně tu kandidaturu nebo návrh nebo nabídku té kandidatury jsem dostávala i v předchozích volbách a já jsem to vždycky odmítala s tím, že mám za sebou nebo před sebou spíš ještě hodně práce v a takže jsem přijala nabídku pouze jako podpora té kandidátky, tak teď to vidím tak, že mám před sebou hodně práce ne, na kraji. To je, a tam to je, je teď moje ne, mise. Ne, to je jasný. Existují vize a mise. Ano. Vy jste na středočeském kraji. Tak já bych chtěla mít <laughs> z s komisí. Nějaké komisy to určitě. Jste zkušená ano. lokální politička nebo komunální, já to slovo nemám moc rád, jste starostka prostě Mnichovic a každý den pracujete a možná málo vidíte, co se děje okolo vás, jak vás lidi vnímají, protože pro tu práci. Si na to nemáte úplně čas teď. Já vás, tak, jak si takhle do, do hloubky neznám. Problém je v tom, že takhle uvažuje většina lokálních politiků nebo těch komunálních politiků. Až na to, že stát se hejtmanem nebo hejtmankou, to je opravdu vstup do té celostátní. Ano, vás začnou znát. Je to určitě takový uh, mezstu, je to tak. tak. No, tak Už se to už... teď jako osahávám, jaké jak to má své i samozřejmě ty stěné stránky, ale s tím jsem počítala, do toho jsem šla. No, to, to... no tak dobře. <laughs> Taky tak jsem teď, si nemyslela, teď, že budu no, já jsem, vás v televizi. <laughs> já, jsem si, já jsem si teď tak trochu dovolil si vymezit, jak jste řekla, že jste soustředěna na tu práci. To jo, ale teď budete prostě zvána do těch televizních debat, budete známá, to znamená váš obličej, vaše vyjadřování bude respektováno, no, tak pak už je to jenom Kru, kruček k té vizi, té celostání bodičky, ale víc z vás vidíme, nedostanu. Chápu, vidíme. chápu, chápu, chápu teď nebudu. Máme před sebou tu, uh, vizi s tou, uh, tu misi s tou vizí a uh, myslím si, že té práce tam bude jako daleko více, než jsme čekali. Takže uh, teď tomu budeme věnovat veškerou energii. Uh, no, I já i kolegové. <laughs> víte, a ty krajské volby, uh, ty dopadly uh, tak, jak dopadly. Uh, Hnutí, ano, sice vyhrálo, ale já tomu říkám, Paroubkovo vítězství, ne Pirhovo, ale Paroubkovo. Jo. Paroubek v roce 2010 taky vyhrál volby, až na to, že se s ním nikdo nechtěl kamarádi, tak potom rezignoval a myslel si, že ho budou prosit a oni ho neprosili a odešel do politického důchodu. Babiš teď nebo hnutí ano, vyhráli volby. Ano, v deseti krajích vyhráli, ano, ale vypadá to, to, že s nimi nikdo nechce spolupracovat. Že s nikdo moc nechce no, spolupracovat a teď to vypadá, že možná budou mít tři, možná čtyři. Uvidíme, jak to dopadne, hejtmany, ale určitě jich nebudou mít pět, jako jako měli předtím a určitě uh, jich nebudou mít víc než pět, což byl jejich plán. Takže z tohohle pohledu ty volby pro ně dobře nedopadly. A hned jsme slyšeli, to je spiknutí nenávisti proti Babišovi. Všichni jsou na mě voškliví, litujte mě. To je tak jako přeložení toho projevu premiéra. Do toho se přidal prezident republiky, který říkal: To jsou spiknutí neúspěšných, a tak jako naznačil, že kdyby v těch parlamentních volbách náhodou vám, pirátům, ODS a tak, to vyšlo na 101. Tak on stejně jmenuje předsedou vlády toho vítěze, což předpokládá, že bude Babiš. Je to spiknutí no, neúspěšných nebo nenávistí, nebo jak to? Tohle, co říkáte, že jmenuje stejně toho, koho bude chtít sám, je pro mě jako esence. Toho, jak nemá vypadat politika. Prostě to je esence nadřazenosti, toho slova papaláštví v tom největším slova smyslu, a toho, že já nerespektuju nějakou politickou kulturu a pak, když nerespektuju politickou kulturu jako čelní představitel tohoto státu, jako elita národa, tak jak pak chci, aby ten národ fungoval a vypadal jako slušně a slušně se choval. Jo. To, je, to je strašně těžký. Takže tohle já nechápu, a já ve své Cestě politikou se chci chovat úplně jinak, protože si myslím, že je slušnost se chovat jinak. Tak to jste okomentovala, to vyjádření prezidenta, ano, který opravdu je teda jako zvláštní, jo, který je teda opravdu zvláštní. Dopředu vzkazovat. To mi přijde úplně. <laughs> dopředu vzkazovat, koho vlastně jmenuju, protože v krajských volbách ty Počty jsou jinak, že tam ty strany se domluví tak, aby to v tom krajském zastupitelstvu vyšlo. To znamená, měli měli většinu a není tam žádný prezident, který jmenuje hejtmana. To znamená, tam se takhle domluví. Z mýho pohledu o žádný spiknutí nenávistí vůči Babišovi. Ne, tady, nejde, ale chci tohle rozebrat. A ve no. středních Čechách teda hnutí ano tedy nezvítězilo. Vlastně skončilo na třetím místě a, a že jsme neúspěšní. No, tak třeba musím říct, že zrovna za nás. My jsme opakovaně prošli těmi volbami na komunální úrovni. Kdo nás zná nejlíp? Znají nás nejlíp ti, kteří nás mají nejblíž, ti, pro které děláme v těch našich obcích. A my jsme tu jejich důvěru získali opakovaně, několikrát. Protože, a proč? Protože je za námi nějaká práce, ne, že jim přineseme růžku nebo koblihu. Takže si myslím, <laughs> že to, že jsme nějaké hnutí neúspěšných, je prostě mílka a, a ať si to každý komentuje, jak chce. Já doufám, že si lidi udělají úsudek a hmm. že. Hmm. tak, tak... Ono to, ono to vypadá ty počty, voliči tak rozhodli, počty tak vyšly a říkat, že je to spiknutí neúspěšných, no nevím, tak když ty neúspěšní mají většinu, no tak mají většinu a na tom je demokracie postavena. Mimochodem, když jsme u prezidenta, on řekl, že nepůjde volit, protože nemá koho. Teď, tedy v těch senátních volbách. Oni byli my vlastně jako. Politici, volby senátní, tak jsem se toho chtěl ano. dotknout. Tak nevím, jestli to nemyslel, takže nemá koho, že bydlí v oblasti, kde volby do senátu teď neprobíhají. A, a pak by to bylo akceptovatelné, že nejde volit, protože zrovna u něj ten ty volby neprobíhají. Nicméně, pakli, že to řekne, protože nemá koho, protože nevidí osobnosti a proto se na ty volby pardon, vykašle, tak pak je to zase v ostrém rozporu s tím, co všichni jako politici říkáme. Prosím, lidé, jděte k volbám, můžete projevit vaší občanskou... Já, já bych byl totiž hrozně rád, kdyby ten marketing uh, ne, ne, nedeterminoval to, co ty politici jako říkají, respektive aby ty politici jako nelhali. Tak oni všichni tvrdí, že se má jít... Volet. Volit, že je to základní občanský právo. Prezident republiky dokonce říkal, že by se měla před lety zavést jako povinnost, protože pak jsou některé skupiny, které nejsou reprezentovány a tak dále. A teď, když tam teda není kandidát, který mu vyhovuje, tak říká, že tam jako nepůjde. No. A přitom se to dá řešit spoustu jiných věcí, tak tam půjdu, protože jsem prezident republiky. No, tak, tak, dám příklad a hodím tam prázdnou obálku a nebo si řeknu, no dobře, tak tenhle ten kandidát je menší zlo nebo tak, ale no. Tak mě překvapuje, že se tomu jako divíte, jako vy jste praktik a znáte tu, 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 politickou sféru jako dlouho a jako pan prezident říká spoustu věcí, které jako nemají hlavu a patu a nedávají smysl. Tak no, já nevím, politika. já jsem k němu měl vždycky úctu, <laughs> a když jsem s ním leta dělal <laughs> rozhovory, uh, no tak tohle to se úplně Teď mi nepovedlo. To jde, že poslední dobou to tak prostě bohužel. Nepovedlo. Hmm. A teď, co jsou hlavní, uh, hlavní práce, kterou, která vás čeká? A teď se spíše chci věnovat tomu, uh, abychom tady ne, nevypadali, že je všechno v pohodě, že je všechno dobrý a čeká nás na kraji spousta práce, čeká nás silnice, čeká nás investice, čeká nás tohle a tamto. Jenže tady máme covid, ano. Uh, který teď tedy explodoval. Jsme úplně nejhorší na světě což je strašný číslo. Ten počet nakažených ve vztahu počtu obyvatel je opravdu nejhorší na světě. A zdá se, že nemocnice začnou být i pod tlakem, začnou další a další restrikce, což samozřejmě bude omezovat ekonomickou aktivitu. Ty restrikce budou tvrdé, budou nižší výnosy zdaní, budou lidé bez práce, to znamená, bude větší tlak na úřady práce a tak dále a tak dále. A Starostové přeci jen Já, jsou starostové. A hejtmani jsou hejtmani. A na nich už je tedy opravdu velká část odpovědnosti. Objednost. Je to tak. Máme tady evidentně nějakou druhou vlnu, jestli můžeme ji nazývat, jak chceme. A fakt si myslím, že jsme strašně času promeškali během toho léta. A to, co mě mrzí nejvíc, je to, že neexistuje pořádně systém na to, abychom třeba věděli, kde jsou volné kapacity lůžek, že záchranáři a lékaři musí absolvovat to, že když mají pacienta, který je COVID nemocný a nezvládne ho nějaká nemocnice dále od Prahy, která na to není vybavená, a potřebují ho převést do vybavené nemocnice, že třeba tři hodiny stráví na telefonu a hledají, kam by To ho se převést. už nějak zlepšuje. Víte, já no, vás tlačím uh, k tomu. Zlepšuje co, se to ale málo. <laughs> já vás tlačím k tomu, když jsem řekl, ano. starostové jsou starostové, tak starostové dělají to, co se jim řekne, nebo využívají systém, který ano. existuje, málo ho můžou tedy ovlivnit. Hejtmani jsou přece hmm. jenom v jiné situaci, kdy hmm. už ten systém ovlivnit můžou, ať už zdravotnický nebo jakýkoliv jiný. Mohou ho a no, mohou ho ovlivnit třeba teď, co třeba je věc, kterou bych chtěla udělat, je to, že si myslím, že musí být dostatek míst k testování, ale dostatek i laboratoří a kapacity laboratoří, které by ty vzorky zpracovaly. A nejde jenom o kapacitu té laboratoře jako takové, ale o celý ten systém, jak ten vzorek tam dojde, co se s ním děje a jak se dostane ten výsledek k tomu občanovi a do všech těch systémů. Tohle se dá zautomatizovat a soukromé laboratoře to zvládly přes to léto a ten proces automatizovali. Bohužel třeba nemocnice a laboratoře nemocnic, které jsou zřizované krajským úřadem, tak se tomu příliš Nevěnovali, protože nikdo na to netlačil z mého pohledu. A je to tak, že když se podíváme na počet testovacích míst, tak Praha jich má počet odběrných míst, tak Praha jich má přes 40, zatímco středočeský kraj teď má 13. 3000 tisíce a, testů. Tak, no, a a, a jo, ale... co, co se děje? Že všichni ti no, středočeši Češi ale... jedou do Prahy a zavalují prostě Prahu svými požadavky hmm. místo, aby ale... si mohli jít za tou službou v místě, kde žijí. A teď teď dám takový příklad. jo Tohle to je dobré, systémové řešení, zvýšit hmm. počet odběrových míst a tak dále. To je jako systémové řešení. Problém je, že v řádu dnů nás čeká opravdový průšvih. My už ten systém teď nedokážeme úplně ovlivnit, vylepšit. To si přiznejme, že chytrá karanténa, ano. která měla být postavena Myslím. na masivním testování a vyhledávání kontaktu a, mm. tak a tak dále, to zhavarovalo. To neexistuje. Ten počet těch nakažených roste tak dramaticky, že nic jiného než víceméně plošná opatření nepřipadají v úvahu. Velká v v v část českého kraje je také v tom červeném mm. semaforu. Je to a tak. A teď já se snažím jako z vás jako dostat, co nás čeká. Co nás čeká? Nevím, co nás, co nás čeká. čeká může se stát, že opravdu budou zase opět třeba zavřeny školy a školky. Může se stát, že hmm. bude i toto opatření být najednou teď je slibováno, že nebude úplně takhle striktní. A pokud se to stane, tak a říkáme to pořád, tak se také může stát to, že v těch nemocnicích nebudou opět nebude zdravotnický personál, nebudou tam zdravotní sestřičky, protože mají třeba malé děti a zůstanou s nimi doma, protože. Děti děti nebudou chodit do škola, do školek. A pak bohužel od státu prostřednictvím hejtmanů, a tak se to už dělo, spadne na starosty obcí s rozšířenou působností, kterých je 26, na řízení hejtmanky zajistěte mateřskou školu pro děti zdravotnického personálu ale vy jako starosta to nějak musíte zajistit nějak a nevíte děláte, jak, ale, ale a, jak no. a, a máte problém s tím zajistit ten personál v té školce, teď protože je názor, také názor, doma. To se, se bude dít, jo, protože teď je opravdu odny, když se podíváme na stoupající počet těch nakažených, stoupající procento z těch testovaných a taky hospitalizovaných a tak, tak já si myslím, že Primula, ten pan profesor Primula, teď ministr v pátek oznámí nějaká opatření. Uh, něco se bude dít. Uh, a, moje a, otázka a my nevíme, zní... co. No jo, my no tak to je to, co, co, mě, to, co protože, mě. Protože jsme neřekli během toho léta, když se stane to. Bude následovat to. Když no. bude počet takový, budou následovat tato opatření. A Proč se to neřeklo? Protože já, já nevím, tak je volná debata, spolu opravdu diskutujeme. Já mám takový pocit, že oni si z nějakého důvodu mysleli, že že to bude v pohodě, jo. že ano. se nic nebude dít ano, z nějakého důvodu. Ano, ale nevím. myslím pravdě. si, že jsme usnuli na Vavřínech ano. přes léto. Že to jako zmizí. Ano, nebo... že jsme se opalovali na Vavřínech. To jako nebude, ale ono to teda nezmizelo. No. Nezmizlo. A... A pak samozřejmě to, že se to v té politické reprezentaci tak mele, jako se to mele, že ministerstvo něco říká a členové vlády něco říkají a hlavní hygienik něco říká a je to pro lidi nesmírně nepřehledné, nesmírně komplikované a vlastně už nemají komu věřit a koho se chytnout jako stébla, tak to vede k tomu, že pak nerespektují ta nařízení a že jsou proti tomu protesty a tak nemají důvěru. Tak já tady nebudu nalhávat to, že bych nějak zvlášť důvěřoval premiérovi, to teda opravdu nedůvěřuju. Já si dokonce myslím, že to s náma nemyslí nějak zvlášť dobře, že mu to v zásadě tak trochu jedno a dělá to, co mu řeknou ty poradci, aby to hezky vypadalo, aby ty zvoliče jako získal nebo udržel nebo tak, protože když se jednou rozhodnou roušky pro školy na ministerstvu zdravotnictví, pak to premiér hned zruší, že si předvolá poměrně teatrálně ministra zdravotnictví, pak to jako zruší a minulý týden se stalo úplně to samé, když na interpelacích profesor Primula řekl, že uvažuje o registraci hostů v restauracích, což teda funguje v Německu a on to v debatě české televize schodí, že to vůbec není pravda. A přičemž o pár dní později tady reálně stojíme v situaci, že žádná registrace opravdu nebude, protože budou muset zavřít restaurace úplně, tak to na mě nepůsobí dobře. Um, tak. Je a takové teď se... české a teď se... pořekadlo, které říká, že že ta horká kaše se má sníst uvnitř a mají si to vyříkat nejdřív mezi sebou a pak dávat jasná sdělení veřejnosti. A tady se to neděje. Je to stále o tom, že nefunguje komunikace, tak že ta řekněte... komunikace je špatná. Tak mi řekněte pravdu, co si myslíte, co si myslí <laughs> vaši odborníci. A teď mluvím zahnutí stanste hejtmanka, to znamená musíte... Hmm tedy hitmanka na čekačce, ale v příštích pár dnech, já nevím, kdy se sejde uh, krajské zastupitelstvo, mm -hmm. tak prostě hitmankou budete, tak musíte už teď vědět, co se bude dít, musíte tušit uh, scénáře, tak mi je řekněte. Tak velmi... Když už nevěřím teda premiérovi, tak já se budu snažit věřit. Uh, tak velmi, pre... velmi smutné zatím je to, že já teda zatím ho mohu čerpat jenom z údajů a informací, které Český kraj třeba uh, poskytuje. A bohužel musím říci, že byť se udělali různé servery a střední Čechy, středočechům a já nevím všechno, aby lidé mohli uh, ty informace získat, tak uh, jsou to jenom přebírané informace z médií a jsou zastaralé, takže uh, vlastně pořádně ani nevíme, jak například ty rychlotesty, které středočeský kraj se rozhodl dát do středočeských nemocnic a testuje no, testuje mi. seniory. Zavři, zavřou se restaurace. Uh, z... Vy chcete vyložit te... tyhle opatření, no ale tyhle opatření jsou řízeny opravdu ze strany vlády, takže tam uh, je to o tom, že ten kraj musí uh, dostat těm opatřením, které vláda vyhlásí. Může postupovat samozřejmě nějak samostatně, může vyhlásit také stav krize, nicméně liší se názory odborníků, zda to má udělat v okamžiku, kdy to řeší vláda centrálně, zda by to nebylo na škodu. A určitě ale musí být spoustu opatření, které má dělat středočeský kraj, jakože například zajistí ty mateřské, a mateřské školy nebo i nějakou instituci, no. kde ty děti malé budou hlídány ve spolupráci s těmi jednotlivými starosty, zjistí, kolik personálu ty starostové mají, jestli opravdu mají možnost zajistit Víte? tu školku pro zdravotníky, zajistí systém, kde bude jasně vidět, jaký je počet ochranných pomůcek, bude je doplňovat na základě smlouvy, která je vysoutěžená a dává nějaké jasné garance a ne, že jsme nakoupili ve středních Čechách roušky za těžké prachy a teď sice se tváříme, že ne, máme velkou zásobu, ví, ví, ale drahých roušek. Víte, kam směřuju? Že... Je toho celá řada. Hmm. Víte, kam směřuju? Ono to vypadá, že vláda opravdu, tedy aspoň premiér, já hmm. věřím profesoru Primulovi, že víco. Říká, i když ten jeho ústup z té registrace v restauraci, kdy to pak jako na Twitteru vysvětloval, že to takhle úplně jako nemyslel, i když bylo vidět, že myslel, tak mi ne, na mě nepůsobilo úplně dobře, protože jsem myslel, že se ho nebojí jo. <laughs> jako premiéra. Ale evidentně se ho trošku bojí. Ale hejtmani jsou odpovědní za svůj kraj, mají celou řadu pravomocí. Pokud by to šlo takhle dál a ty čísla by byly takhle drastická, no. mimochodem zaplňovala i krajské nemocnice, což je váš majetek, vaše odpovědnost. Je to tak? myslím ty čísla těch nakažených, hospitalizovaných a tak dále. No tak by hejtmani měli pravděpodobně říct a dost. A dost, teď se bude dít tohle, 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 protože nesmíme se dívat, nemůžeme se dívat, jak nám prostě v nemocnicích umírají lidi na, na chodbě, anebo nedostává se péče jinak nemocným, což se prostě může stát. Tak já jsem byla teď třeba překvapená, že paní hejtmanka si nechala zpracovat krizový, krizový plán kraje až teď vlastně v poslední týdnech, že vlastně něco takového nebylo zpracováno e, už na jaře. Tak ale a... zase tam byly zpracovaný monitoringy hudebních <laughs> festivalů. Že jo, no to ano. si paní Hejtmanka nějak objednala, monitoring hudebních festivalů anebo nějaký mediální výstupy o paní Hejtmance. E, to tam může, je všechno, tak, to tam můžete použít. Tak já si myslím, že by mělo být mnohem důležitější, aby záchranáři měli dostatek ochranných prostředků a nemuseli se stěžovat a nemusela být podávána trestní oznámení, no. a prostě musíme zabezpečit ty, kteří mají za zabezpečit nás jako občany, to znamená, musíme v prvním sledu zabezpečit záchranáře, nemocnice, zdravotnický personál, aby mohli dobře vykonávat prostě svoji práci a postarat se o nás. Pakliže nám skončí doma, pakliže nebudou mít ochranné pomůcky, pakliže skončí nemocní v karanténě, vždyť je už obrovské množství lékařů, kteří jsou nemocní, tak nevím, kdo nás hmm. bude léčit. Jste optimistická? Jsem optimistická. Já si myslím, že to zvládneme. Nicméně mrzí mě, že celou řadu věcí jsme mohli udělat jinak a mohli jsme téhle situaci předejít. A já si myslím, že bychom klidně nosili i přes léto ty roušky třeba do hromadných prostor, do veřejných prostor, které nebo do hromadných prostor vnitřních. Myslím si, že by to lidé akceptovali pakli, že by věděli proč a pakli, že by věřili těm, kteří říkají, je to nutné. Vždyť se to v jiných státech stalo a lidé to akceptovali. Tady, jasný. tady národ, jako říkal, už máme dost troušek a pan přes pusu a pan premiér to vyslyšel, protože to v tu chvíli... Jako a tak on, dalo... on se nám k tomu přiznal. To jsou tyhle ty populistické kroky, které ale pak si opravdu zahrávají z životy lidí. Chtěli jste rozvolňovat, tak jsme rozvolnili. Vy jste nedodržovali odstup, vy jste jezdili do Chorvatska, vy jste dělali to nebo ono, namácháč to jo, ale za to je odpovědná vláda. Přeci my jako občani nejsou povinni mít epidemiologické vzdělání aby věděli, že se to může vrátit. Za to je opravdu odpovědná vláda. I když ten virus samozřejmě nezavinila vláda, ten jsem přišel bez ohledu na vládu, ale ty opatření Proti jeho šíření jsou prostě zoufalá. A to, to je jako jedno, která byla dřív nebo později. Prostě současný stav je takový, že jsme nejhorší na světě. Jsme, ale my a zavřeme to... třeba střední školy a, a. A ty děti se fakt, jako, a znám to z vlastní zkušenosti, se pak sejdou a jdou si spolu na kávičku do nákupáku. Prostě tak to je? No, no, to je to, to, no jasně, no tak víte, ale já tak jako podezřívám, že zase se tady nehraje úplně fér, protože pokud zavřu střední školy, tak maminky nemusí být doma, protože ty. Ano, děti, jsou, jsou to pořád děti, ale jsou prostě velké, ano. mezi 15 a 18 lety, takže můžou někam jít. Jdou na ten oběd uh, do toho nákupáku. Ano, teoreticky by samozřejmě mohly být, uh, měly být na té distanční výuce, ale co bychom si povídali, oba dva jsme chodili do školy, tak víme, že řekneme, paní učitelko, já bych za mě to ještě bylo souhru učiteli. Uh, mě nešel internet nebo. Ale oni, něco na podobného. já si myslím, že i na ty distanční výuce jsou, ale ona skončí a oni pak mají tak potřebu do... se navzájem vidět a sejdou. No jo, se. Ale ten rozdíl oproti základním školám moc velký není. Až na to, že stát by musel, pokud by nařídil uzavření základních škol, už by potom opravdu musel platit ošetřovné už by ty většinou ženy. Samozřejmě i, i tatínkové I se starají, no. ale většinou to má zásah na ženy, které pak zůstanou doma, musí se starat. A pak samozřejmě chybí logický. Hmm. V zaměstnání a chybí samozřejmě třeba v nemocnicích sestřičky a podobně. A tohle mi přijde jako nefér, že nám to neříkají pravdu. No hlavně, to že to neříkají, že, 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 jako mě vadí to, že to není předvídatelné, že se na to nemůže celý sektor, například lidí, kteří podnikají v pohostinství, vůbec dopředu připravit, že se na to nemohou připravit třeba organizátoři sportovních různých utkání, turnajů, závodů, Uf, že to je... mají spoustu nasmouvaných lidí, peněz a nemohou, a dopředu nevědí, zda to bude nebo nebude, protože nevědí to, co bude, když se stane to a to. A víte, že jsem vás kritizoval před třemi týdny tady v televizi? Nevím. Ne vás, co jste o mně říkal? Ne, ne vás, ale říkal jsem, ta situace není dobrá, nebude dobrá. Nemusím být velký matematik, abych ten počet nakažených si dokázal spočítat, že bude růst do závratných výšin, co se po třech týdnech potvrdilo. A říkal jsem, že jsem měl na výlet na kole přes obec Měchovice, kde byla pouť, <laughs> Skákací hrad, cukrová vata a pivo v Kelímku. Pak jsem dojel do obce Klokočná, kde byly nějaký mysledecký dny nebo hody, nebo ano. co to tam bylo, kde byly tisíce nebo stovky lidí. Pak jsem dojel do obce Svojetice, kde byl něco podobného a skončil jsem v obci Doubek, kde zazbyla byla velká párty nějaký firmy, která si to tam pronajala a říkal jsem, tohle nemůže skončit dobře a ono neskončilo. No, ale bylo to podle pravidel, která vyhlásila vláda. Bylo to bylo to venku a bylo to do tisíce lidí. My jsme třeba zrušili pochod kocoura Mikeše, což je uh, vyhlášený pochod, kam chodí třeba 2000 lidí, tak ten jsme zrušili, protože ten byl v rozporu s tím nařízením vlády. No jo, tak ale... pak buď si děláme jako samostatná opatření, anebo dodržujeme to, no ale vláda co hlásí říká. Tak jako říká vláda, říká, no tak za to si můžou lidi sami, nemají dělat takovéhle věci. Uh, ale, Ale ti lidé nejsou pro boha epidemiologové, ti lidé nevědí, jak se mají chovat, když se stane to, že bude v jejich obci, nevím, 100 nemocných. Oni nemají matematické modely, jako mají naše hygienice, jako mají má, řekla, náš ústřední krizový štáb. A... Že, že jste optimistická, já nejsem. Já si myslím, že to prostě nejde dobrým směrem a že nás ten nucený uzávěr ekonomiky a velká omezení no. společenského života, rodinného života, možnosti návštěv a tak dále prostě čekají, protože ta čísla jsou určitě čekají strašnila. a dopad do rozpočtu těch obcí a těch krajů bude obrovský a bude to mít dopad zase na na množství práce, které třeba ty obce i ty kraje budou moci dát hmm. například živnostníkům nebo řemeslníkům. Hmm. Bude to mít velký dopad určitě. A obávám se, že jo a je to jako to, že vláda říká, že nechce a já bych teda nedat, aby to vypadalo jako tady protivládní agitka, jo, ale co nám zbývá, když vláda říká, že nechce vypnout ekonomiku, no a k tomu bude donucenat. Stejně jako vláda říkala, že nechce druhou vlnu, no dobře, tak ten virus se neptal, že jo, ten virus si, si dělal to, co je mu přirozený a s jeho biologickou sílou jsme měli počítat a, uh, a možná nepočítali. Možná to, co jsme mu dovolili, se také. No právě, s jeho biologickou sílou jsme prostě nepočítali, protože jsme mu dovolili hmm. spoustu věcí a teď už to je tak, že uh, já jsem se díval, Maďaři včera měli 800 nakažených lidí, což je samozřejmě hodně. Problém je v tom, že to ještě dokáží dotrasovat, jo. Mm -hmm. že to ještě dokáží odizolovat, tam ještě můžou to zastavit, ale my už to prostě nedokážeme zastavit. Už to prostě v příštích týdnech bude horší mm -hmm. a horší. Já no. myslím, že teď trasování si spoleháme na to, že nám někdo zavolá, zvedne telefon, tak to už prostě nefunguje. Teď je odpovědnost na nás. Byla bych ráda, aby si všichni mohli někde najít, jak mají postupovat, když zjistí, že jsou pozitivní, ale těch zdrojů informačních je zase tolik, no a že se v tom lidé vůbec nechtějí příklad, jo, a teď už odpusme hmm. tohle téma, i když těžko říct, protože v něm žijeme a ono, ono je hrozně nebezpečné, až na to, že toho koho ta nemoc ještě nepostihla, uh, jako by neexistoval, protože virus není vidět, uh, je pořád hezké počasí, tak to vypadá, jako kdyby uh, neexistovala. Ten, kdo ji prodělal, uh, říká něco, něco jiného. Už no, jste a... ho prodělal? Ne, naštěstí ne. Byl jsem teda testován třikrát a zatím pořád negativně, ale upřímně řečeno, při současném uh, rychlém šíření toho viru v Praze, no, tak je samozřejmě otázka času, uh, mm -hmm. no, kdy to dostanu taky, že? Tak. Uh, a vy jste byla tak. testována? Já jsem se nechala testovat již několikrát vždycky jsem byla jako samoplátce a zaplatila jsem si to. A ta E-rouška? Máte tu eurošku? Nemám Eroušku Staženou. Má jí stažená, staženou cera a říkala, že je to vtipné, že, že ještě teda se nepotkala s nikým. Je to, a má k tomu tedy pro, myslíš, problém 16 je v tom. Letech spoustu včera, včera vyšly nějaká výhrad. čísla, ano. který říkají, že nějaká slevová aplikace firmy Lidl na nákupy potravy hmm. má násobně větší Určitě. počet stažení než je e hmm. e rouška. O čem to jako svědčí, že jsou lidi nezodpovědní, že je to nezajímá, nebo je nás tady vláda tak, nebo veřejní činitel, abych furt nenajížděl do Babiše, ubezpečovali, že to mají pod kontrolou, že jsme jim to uvěřili, nebo... Ne, no, já si myslím, že největší největší výhrada proti e a je mi to opravdu líto je, že lidé nechtějí mít jako Big Brothera ve svém telefonu a že si myslí, že možná ty informace budou zneužívány a je to zase právě proto, že z mého pohledu nevěří té politické reprezentaci. To mi tak prostě přijde. A teď peníze. Vy jste, když vláda sáhla na rozpočty krajů, tak když myslím o 14 miliard korun, tak jste se stala strašně rychle velmi známou. Vy jste byla ta jedna z těch tváří, která prostě se tomu postavila, a jenom protože je jedna z nich. možná tak no to, to. jo, poští ale, zvýrazná, pro, mě, ale pro mě jsou dvě supernovy těchto voleb krajských vy. A pan Grolich v jeho moravském kraji a vy dva vy dva jste se tomu postavili velmi viditelně a vy teď jste tedy hejtmankou na čekačce z Českého kraje a pan Grolich bude hejtmanem jeho Moravského kraje, což taky o něčem svědčí. Že? Tak já si myslím, že to svědčí jenom o tom, aspoň ta moje mise zase za těma penězma měst a obcí, jenom o tom, že mi to připadalo opravdu jako nesmyslné opatření, protože já jsem v praxi viděla to, že když vláda rozhodne, že z našeho balíku peněz vezme peníze a podpoří živnostníky, takže se opravdu střelí do své vlastní nohy, protože současně nám se bere jako obcím peníze a my nemůžeme zadat práci, kterou bychom zadali hmm. právě těm no. živnostníkům, kterým byla ta podpora určena. A mě to to přišlo nesmyslné. a Já jsem jenom chtěla panu premiérovi vysvětlit, že to není správné opatření. A teď a... jsme u těch uvádění věcí na pravou míru, jo? U těch peněz. Vláda tehdy ty peníze vzala pro posílení, tedy ano. Do rozpočtu státního a říkali, že to prostě potřebuje pro státní instituce. Já už si přesně nepamatuju, jestli to bylo na ministerstvo zdravotnictví nebo nebo tak, to je jedno. Prostě z těch krajů to vzali do rozpočtu státního. Ten rozpočet státní teď má 500 miliardovou Jaksi sekeru, schodek, no, no. rozdíl mezi příjmy a výdaji. Na příští rok se plánuje dalších 350. A to se ještě počítalo s tím, že ten vývoj bude poměrně optimistický, mm -hmm. hospodářský. Což teď v průběhu té druhé vlny je teda velká otázka. A já si myslím, že to bude daleko horší. Lukáš Kovandami před několika minutami tady říkal, že se můžeme dočkat doby, kdy budeme potřebovat dalších 500 miliard. 아 Teď. Že bychom se dostali do dluhové pasti jako no, si Řecko. Tak, no, no tak <laughs> no ne, jako není to, to úplně vyloučená situace. Že? Samozřejmě stát si může půjčit mnohem levněji a je mnohem operativnější, než třeba když se půjčí obce, protože obcím to zase uh, jako dělá uh, jako vizitku nedobrou to zadlužení. Oni pak nemohou dostávat při vysokém zadlužení ani dotace třeba. Uh, takže třeba by se půjčila obec nebo aby se půjčil kraj určitě násobně horší než když uh, se půjčí. No tak stát, jasně, tak ale když na to přeženeme, tak musíte... vaše obec tak jde do pobočky uh, komerční banky jako starostka ne, a, ne, ne, a, a zeptá pří... se zeptá Žádném se ne, si, ne, ne, nepůjčí. Ne, ale stát... tak to nefunguje. Vyhlásíme výběrové řízení na poskytnutí úvěru a přihlásí se nám do výběrového řízení třeba uh, Devět Bank a my získáme úvěr velmi výhodný. Uh, tak to je. Ty banky se prostě ještě m, m, o poskytnutí úvěru pořád předhání, ale samozřejmě je to pro složitější, než když si půjčí stát. Takže, že by se stát půjčil, bych řekla, je legitimní, ale musí stát také ty peníze vynaložit tak, aby měli nějaký multiplikační efekt, aby prostě vydělali další peníze, no aby byly vloženy na, na smysluplné věci a ne, aby byly rozfrcaný uh, za nesmysly. Na no to, to, se je teď tam jako designované hitmanky nebo hitmanky na čekačce největšího českého regionu. Ano, to je přece jenom funkce srovnatelná s ministryní, dá se říct Aha. <laughs> No tak, no tak jistě, že jo? pokud vemu krajský rozpočet, pokud vemu uh, ty, ty, ty činnosti, ať už jsou to sociální služby, zdravotní, a právní a tak dále, které musíte zabezpečovat, no tak je to velká, velká odpovědnost a máte plné právo se vyjadřovat k celostátním ano. Uh, záležitostem. To použití, ten, to je zhruba bilionu korun, který teď vypadá, že stát tedy si půjčí od cizích bank a od cizích institucí, tedy vyemituje dluhopisy a půjčíme si skoro bilion korun, když vemu ten 500 miliardový rozpočet tady schodek letos a plánovaný zhruba 300 miliardový schodek příští rok. Jsou to vynaložený peníze účelně, aspoň tak, co, jak se o nich mluví, jak vy to vidíte, nebo se má dělat něco úplně zásadně jinak? Um, Nevíme, za jaké konkrétní věci úplně mají být ty peníze vynaloženy, určitě by měly jít zpátky do investic, um, měly by jít do projektů, uh, které jsou spolufinancovány třeba z Evropské unie. Těch peněz, které sem přijdou z Evropské unie, bude obrovské množství a půjdou třeba i do krajů, ale ty kraje musí mít na to spolufinancování. To, no, no právě, A mě teď jako, když, oni se všichni teď zaklínají slovem, invested so. mm. že se musíme z krize mm -hmm. proinvestovat. To je teď jako mantra. Když se zeptáte Protože co se... když se nebudou ty projekty stavět, tak firmy nemohou. No nebudou ale co, práci, to doma. co to znamená? Já, tak... já si představím investice jako silnici nebo tak, ano. železnici. To ano. je ono, jo. Přesně tak. Je to tak, to kdy, máme dělat. Je, je, ano, a je to tak, když budu mluvit uh, o obci a je to úplně stejně na kraji. Uh, získáme na třeba stavbu uh, chodníků, který je potřeba, získáme peníze z Evropské unie. A my jsme se teď jako obce snažili v okamžiku, kdy opravdu to má ten COVID velký dopad do rozpočtu těch obcí, snažit, tak jsme se snažili zachovat. Tyhle projekty, které mají to spolufinancování z Evropské unie, a no, ty nezrušit. A rušit já, já vím, projekty, ale, které plně platíme víte, my. Víte, a je to víte, tak stejně u krajů. Obchvaty, víte, mosty. No, já vím, uh, ale teď ten bilion korun, no, no ne, protože jestli jsem to dobře pochopil, mm -hmm. jo, uh, uh, tak ten, oni chtějí investovat primárně do státního majetku má státních silnic, státních železnic, nebo těch železničních cest a tak. A já jsem přesně nepochopil, jestli uh, podpora krajů a obcí v těm investicím je, je, je jako v jejich chápání. Uh, myslím vlády, protože vláda vás teď nemá ráda jako hudbany, chápete? Na to tak se ptám, jestli uh, budou škrtaný investiční projekty krajů, protože vláda jim prostě nepomůže. A jak jste sama řekla, to uh, půjčování peněz kraji samotným je prostě komplikovanější. Vy Určitě. nemůžete jít do největší no co... japonské banky a, a nabídnout jim dluhopisy stát, jo? Kraje budou mít těch peněz výrazně, méně to tak prostě je. Já musím říct a říkám to že pokaždé, že bych chtěla zabojovat o peníze krajů tak, jako jsem zabojovala o peníze obcí, protože i krajům byly odebrány peníze a těm se nevrátily za tím, co obcím alespoň částečně ano. A u krajů se musí také změnit rozpočtové určení krajů, protože to zamrzlo před mnoha mnoha lety na stavech, které byly před mnoha mnoha lety zhruba před deseti no, lety. Jo, ale a třeba středočeský kraj. Teď má o 200 tisíc občanů více a dostává tak... dalek jako méně peněz, na které by no měl No to být jo, ale dovedete si představit v současné politické situaci. Ale když... budou pořád přerozdělovány peníze vlastně vybrané zdaní. A no ta, ty se vybírají méně. Ta otázka a aby otázka je, se nevybírali jestli méně, se vám teď pomstí uh, Andrej Babu. Ne, já si nemyslím, jako že se pomstí. Já si nemyslím, že se pomstí, tomu nevěřím. <laughs> je, jste asi idealistka. Nevěřím, že se pomstí kraju. Myslím si, že by to nebylo rozumné. Hmm. No na závěr, já vám děkuji za to, že jste přišla, za vaší energii. A můžu za se váš zeptat usměr. taky já na vás? Na vás na Je něco. To? Já jsem, já jsem bývalá novinářka, tak ano. jsem ty otázky kladla, tak na tak té jsem straně, stav... kdy jsem kladla ty otázky, mi bylo lépe. Jak se cítíte v situaci, kdy vás část národa zbožňuje a část národa nenávidí? No, uh, uh, <laughs> blbě... <laughs> <laughs> Takhle, no ano, když člověk jde z kůží na trh, tak prostě musí být připraven, že někdo ho rád mít bude a někdo ho rád mít jako nebude. Já se snažím, ať to tak možná nevypadá, jo, Paní kolegyně. být spravedlivý. Možná, možná to někomu nevoní, že jsem dělal rozhovory s prezidentem, a častým hostem tady ve studii je Tomio Okamura. Možná tohle někomu vadí, ale já se na tom jako trvám. No. A zase u mě máte záruku, že si mě nikdo nekoupí. Dobře. A, jak to, a jak to zvládáte tu kritiku? Jak si jako sám sobě jako? Uh... Vysvětlíte, nebo jak s ní pracujete? vy chcete asi radu, co vás čeká. Ano. Začím za, za jste oblíbená, protože jste úspěšná starostka. A, a když se dostanete do takhle vysoké funkce, tak hold, hold, uh, budete muset dělat rozhodnutí, které se někomu nelíbí. Já mám takový příklad. Jo. Uh, já, jsem, já jsem svoji pracovní kariéru jo, začínal na uh, krajském soudu pro středočeský kraj. A tam mi tehdy uh, ten soudce, pan doktor říkal... Víš, když děláš v občanskoprávním senátu nebo rozhoduješ občanskoprávní věci, tak někdo někoho žaluje a tak je tam žalovaný a žalobce. A ty musíš rozhodnout a jednomu z nich se to určitě nebude líbit. Jeden nebude vždycky naštvaný, protože ho oba dva uspokojit nemůžeš, leda, že by se domluvili. A takhle to přesně je, když jdete z kůží na trh, no, Nedá se nic dělat. a není to někdy příjemný. Ale teda musím říct si, že na ulici jsem se s negativními reakcemi často nesetkal. Ne. A, a ty sociální sítě moc nečtu. Nečtete. <laughs> a vy jste na to připravená, na tuhle tu odvrácenou tvář. Já teď za poslední týden nemám čas je číst, <laughs> ale jsem na to připravená. Nebude to příjemné. Spíš se třeba bojím, aby se to nedotýkalo mých blízkých. Ono bude, no. Ono bude. Ono bude. To ale nepříjemné. oni už to zažili v jedněch komunálních volbách. Tak myslím, že jsou taky připraveni. A můžu mít taky ještě jeden dotaz? Ano. <laughs> ne, nesešrotuje vás to? No, budu dělat maximum pro to, aby mě to nesešrotovalo. V kampani se mě jeden pán na diskuzi s občany zeptal, jestli mám strach. A já už jsem na to také odpovídala i novinářům. Odpověděla jsem, že ano, že strach mám, ale myslím, že kdybych strach neměla, tak bych byla podle mého názoru psychopat. Jenom psychopat nemá strach. Hmm. A já myslím, že psychopat nejsem. A teď úplně upřímně, já vám držím palce. A já vám upřímně děkuji. Děku <laughs> Bylo mi <vám>. potěšením. <laughs> A podobně. A vážení diváci, děkuji za pozornost.